Dobrý den, vítám vás znova na Lipkově vodě, na zámku Lipkova voda, ještě jednou zopakuji a představuji vám tady svý dva mladý partnery z Vysoké školy lesnické. A nechám jim prostor, aby řekli, proč se zapojili do tohoto projektu. Tak, dobrý den, my jsme studenti z České zemědělské univerzity v Praze, konkrétně z Fakulty lesnické a dřevařské, kde vlastně v rámci předmětu plánování a projektování zeleně, tak jsme se dostali k tvorbě tady plánu Zámeckého parku jakoby. A plánujeme tady vlastně kompletní rekultivaci zámecké zahrady, protože zpátky po převzetí vlastně do soukromých rukou bylo to teda zdevastované po bývalých majitelích a bude se teda provádět kompletní rekultivace celého arboreta, včetně vodních toků, výsadba nových dřevin, srovnávací terénní úpravy. Jako vlastně klíčové prvky tak je zvoleno výstavba arboreta, obory pro divokou zvěř, včelstva, wellness centra a různých prvků, které vlastně dotvoří celý ten kompoziční význam areálu. My se teda budeme zabývat především dřevinami, dřevní skladbou a úpravu stávajících starých porostů. Zvlášť jsou tady krásné staré duby, které už jsou vlastně původní tady, tak je budeme jenom ořezávat a udržovat po delší dobu. Takže nacházíme se teda na místě, kde je naplánovaná reprezentativní část objektu. Můžete vidět, že už je započato s nějakými zemními pracemi, vyrovnává se vlastně terén, naváží se nová zemina a v budoucnu by zde mělo vyrůst teda wellness centrum v těchto horních budovách a tento prostor bude takový otevřený, světlý, vlastně nebude zde moc stromů, spíše takových nízkých porostů, kvetoucích záhonů a travních porostů. Tak, právě se nacházíme v zadní části zahrady, kde je teda plánovaná opora s divokou zvěří. Můžete ještě vidět původní vlastně panské typy s odhadovaným stářím okolo 150–200 let, které určitě máme v plánu zachovat, pouze ořezat listné zásahy, odstranění suchých bylin, případně nějaké drobné redukce, ale tyto stromy jsou pro nás naopak velmi hodnotné a vlastně ten projekt je přizpůsobený jejich zachování. Takže tady se nacházíme v části, kde budeme vysazovat arboretum. Teď je tady vlastně pozůstatky kůrovcové kalamity ještě, takže tohle se bude muset všechno vytěžit, odvozit a začnou se tady sázet druhy trošku vzácnější nebo zajímavé třeba svým listem nebo plodem. Plánuje se tady výsadba s veřejností, takže kdybyste měli zájem a chtěli si tady vysadit vlastní strom, určitě tady bude ta možnost. Bude tady program, kde si budete moct zasadit vlastní i třeba s cedulkou pod majitelem. Tak, právě se nacházíme ve spodní části zamýšleného arboreta, které navazuje vlastně na rybník a během našeho terénního průzkumu zde byla i objevena stará původní pánská cesta, která teda ohraničovala vlastně celý objekt a po jeho obvodě jsou ještě dodnes patrné pozůstatky původní aleje. Tak nacházíme se na hraně rybníka, kde vlastně po jeho obvodu je opravdu starý olšový porost, kde olše dosahují značných rozměrů. Že právě se nacházíme zhruba ve středu areálu, kde můžeme vidět sousedící zemědělský závod, který bude oddělen vlastně pruhem dělící zeleně. Na to bude navazovat přístupová cesta, dále chatičky pro ubytované, obora s divokou zvěří, která postupně přejde do porostu arboreta. Tady vidíme jeden z příkladů biotopových stromů, kterých se v tomto areálu nachází spousta. Ty určitě budeme chtít zachovávat, udržovat co nejdýl, takže i pan majitel souhlasí s péčí o tyto stromy.
Takže nyní se odebereme do prostor zámku, kde proběhne prezentace celého projektu veřejnosti. Tak, dobrý den. Dovolte mi vás teda ještě jednou srdečně přivítat na zámku v Lipkově Vodě. Dovolte nám na začátek, aby jsme se v rychlosti představili. Jsme teda studenti České zemědělské univerzity v Praze a v rámci předmětu plánování a projektování zeleně tak jsme vlastně pan Matějček oslovil našeho učitele, že by teda potřeboval pomoc s nějakým projektem zámecké zahrady. Učitel nám to teda nabídnul, jestli to chceme vlastně jako seminární projekt, nám se to líbilo. Takže zhruba půl roku dozadu jsme sem přijeli s celou třídou, rozdělili jsme se do 3 skupin, prošli jsme si vlastně celý areál, pobavili jsme se s panem Matějčkem a potom teda vlastně každá skupina vytvořila nějaký svůj originální návrh, který jsme mu odprezentovali a pan Matějček si vlastně z každého projektu teda vybral to, co se mu líbí. Následně jsme to nějak pospojovali do jednotného konceptu, který vám teďka chceme odprezentovat. Na začátek teda nějaké základní údaje, kde zhruba se nacházíme v rámci České republiky, kdo je místní, tak to určitě ví. To, že teda kdo a kdy zámek přesně založil, není známo. Pouze to, že po restitucích se majitelé střídali a okolo roku 2000 prošel objekt kompletní rekonstrukcí, což je teda vlastně ta budova, ve které se právě nacházíme a ta, ve které jste byli. Ještě zmíním, že skrze obec vede žlutá cyklostezka z Čelisté na Ondřejov, o které bude ještě zmínka. Koncept objektu jako takového, snažili jsme se to teda pojmout jako rekreačně funkční a vzdělávací areál, který teda bude plnit několik funkcí najednou. Jsou zde vyjmenované některé klíčové prvky, jako je například wellness, arboretum, obora s divokou zvěří, včely, ubytování, společenské prostory a tak dále. Předpokládá se teda i nějaký produkční potenciál, jako jsou například medové produkty, produkty ze zvěřiny, ale primárně jde teda o ten relax a prostory. V současné době plníme teda výčep a pivo, popřípadě i ty produkty ze zvěřiny, což je asi to nejdůležitější na začátek. Jdeme dál, teda předpokládané sociální využití. Primárně to má pan majitel zamýšleno jako rehabilitace lidí se syndromem vyhoření, což asi, jak někteří z vás ví, je vlastně problém, který v současné době nabírá na intenzitě. Co si budeme nalhávat, je to tím, že spoustu lidí pracuje u počítače, nemá dostatek vlastně pohybu nebo času tráveného venku a každý, kdo má si zahrádku, tak mi dá za pravdu, že trochu se pohrabat v hlíně na čerstvém vzduchu je úplně to nejlepší, co může být vlastně na psychiku a dají se takhle řešit i poměrně vážný psychický problémy vlastně přírodní cestou bez použití nějakých prášků. Dále by se tady teda daly pořádat svatby, plesy, kulturní vzdělávací akce a rekreace lidí. Tady máme teda pohled na celkový vlastně ten projekt, jak jsme ho poskládali. Ještě budeme mít k těm jednotlivým částem vlastně jednotlivé slajdy přiblížené, takže se nebojte, jestli to není úplně zřetelné, ale takhle jenom, když to teda vidíme všechno pohromadě, tak se nacházíme v této budově, tady je teda hlavní nádvoří před budovou. Tuto část jsme pojali teda jako spíše reprezentativní pro konání těch kulturních akcí. Na tento prostor navazuje toto hnědé pole, které teda vyjadřuje oboru pro divokou zvěř, na kterou navazuje arboretum, dále jižní část zahrady a rybník. Ještě taková teda vsuvka vlastně původně, jak byl zamýšlen tento areál, tak tam spadal i tento výkus, to je v současnosti zemědělský závod, takže vlastně původně ten areál se takhle zabíral zhruba toto území. My ještě vlastně, když jsme si tu zahradu procházeli, tak jsme objevili pozůstatky té původní cesty nebo ohraničení, kde vlastně tady ta hnědá čára, tak jestli se tam pak budete podívat, tak vlastně doteď je tam původní kamenná zídka a podél ní jsou opravdu jako obrovský stromy, vlastně původní duby 150-200 let, které se nachází i v těchto místech, takže předpokládáme, že vlastně byly vysázené kompletně po tom obvodu, oni vedou i takhle dál podél té vody
a když se pak budete podívat, tak i touto cestou. Tady někde v těchto místech teda končí, ale dá se teda předpokládat takové rozložení. My ty stromy v žádném případě nechceme teda nějak odstraňovat, právě naopak, jsou to pro nás stromy vysoké hodnoty, které chceme zachovat, chránit, i ty výkopové práce, po případě cesty se budeme snažit víc mimo jejich kořenový prostor, aby jsme jim nijak teda neublížili, a můžeme postupně přejít na ty jednotlivé části. Tady teda, jak už jsem říkal, je ta reprezentativní část, v této budově se nacházíme. Do středu nádvoří jsme navrhli do budoucna vodní prvek, už nějakou fontánu nebo kašnu. Tady jsou prostory bývalé konírny, tam je teda naplánovaná výstavba wellness centra, kde v kombinaci s nějakou zastřešenou pergolou by vlastně lidi mohli jít třeba ze sauny rovnou na lehátko a kochat se výhledem takhle do prostoru té zahrady. Červeně jsou teda vyznačeny místa, kde bude nějaký trvalkový záhon, spíše nějaká nižší vegetace, ale taky to vlastně umocní ten estetický dojem. Tady za zdí je parkoviště naplánováno, někteří z vás už tam možná i teď parkují. Vlastně skrz to by byl průhled nebo vstup vlastně do té zahrady. Dále je tady ještě budova, která vlastně, když se podíváte z nádvoří, tak stále stojí. Tam je naplánovaná její rekonstrukce a výstavba nebo vybudování vlastně malé vodní plochy, která by navazovala přímo na budovu, kde skrze prosklenou stěnu by bylo možné se koukat pod hladinu a pozorovat vlastně ryby, které by tam byly s nějakými informačními tabulemi, a sloužilo by to právě pro vzdělávání ohledně vodních živočichů. Co se teda týče té dřevěné skladby, tak můžete vidět, že jsme tento prostor nechali poměrně uvolněný. Je to vlastně kvůli tomu, že on je pak takový vzdušný, větší, volnější. Je to vidět už teďka vlastně při pohledu z toho nádvoří. Ale samozřejmě nějaké stromy tady vysadit chceme. Vzhledem k tomu, že teda celý zámek a objekt je teda posazen do bílé barvy, ať už zvenku, tak zevnitř, tak jsme se tomu rozhodli jít naproti a vybrat teda dřeviny vlastně význačné svým bílým květem, jako je například Davidie listenová, takový střední větší stromek, který má opravdu nádherné bílé květy, můžou mít až 30 cm, drží se tam poměrně dlouho a opravdu, když se ten květ povede, tak je ten strom spíš bílý než zelený, což například pro ty svatby, různé fotky by bylo naprosto úžasné. Dále je tady křehovětlec žlutý, tento strom ten má květy zase v takových vlastně trsech, svislých, a je to taky opravdu nádherný strom. Dost nám udělalo radost, včera tady byla paní jako místní, která ještě pamatuje vlastně to původní arboretum, které tady jako historicky bylo u toho zámku, a říká, že tyto stromy tady rostly, že to si jako pamatuje, tak to nám udělalo velkou radost. Tady teda u té vodní plochy by vyrostl malý domek, oddělen od zbytků popřípadě nějakým živým plotem. Na zahradě by byly klasické ovocné druhy, jablka, hrušky, švestky, popřípadě nějaké červenolisté kultivary javoru. Dostáváme se teda k tomu arboretu, což pro nás byla taková vlastně nejpříjemnější část. Jak můžete vidět, arboretum je kolem dokola ohraničené cestou kvůli nějaké logistice. Zároveň je teda pěšími cestičkami rozděleno do takových pomyslných 3 částí, kde tu jižní část bychom chtěli věnovat jehličnatým dřevinám. Naopak zase v této oblasti budou muset být dřeviny tolerující podmáčené podmínky, protože je tam vysoká hladina spodní vody kvůli rybníku a pramenů, takže například vrby. Někde v těchto místech vlastně je pramen, který ale nemá ujednocené koryto, takže v podstatě od pramene až směrem k rybníku je to spíše takové podmáčené. Takže my jsme navrhli vytvořit vlastně umělý vodní tok v kombinaci s nějakými třeba vodními prvky pro děti, takže nějaké mlýnky, pouštění lodiček, přehrádky a tak. V té vlastně horní části, která navazuje přímo na tu oboru pro divokou zvěř, tak jsou navržené ovocné druhy, vlastně aby lidé potom si mohli třeba utrhnout jablíčko ze stromu, rovnou tím nakrmit zvířata. A máme tady ukázku, ono opravdu
to druhové složení toho arboreta pak bude záviset na těch konkrétních podmínkách toho stanoviště, ale na ukázku tady máme třeba zmarličník japonský, což je opravdu úžasný strom, jednak teda svým podzimním zbarvením rudým, ale zároveň, když dochází k opadu listů, tak to voní jako čerstvě upečený štrůdl. Já jsem tomu jako nevěřil, když nám to ve škole takhle říkali, ale pak jsme jednou byli právě na exkurzi takhle v arboretu, a jsme šli, všude samý stromy a já říkám, že tady to voní jak u babičky, když děláš tohle, jak je to možné. No a bylo to právě tím, že tam rostla skupina zmarličníků, takže doporučuji takovou zajímavost třeba na zahrádku. Dále tady máme teda ukázku některých těch ovocných druhů, typicky švestky, jabka, hrušky. Máme tady i takové dva kvízy pro nějaké znalejší dendrology, jestli někdo pozná, co je tohle. Tak je to moruše bílá, taky se tomu říká stromová malina. Je to úplně výborný strom třeba pro marmelády, ale i ty plody samy o sobě jsou velmi chutné. Je to poměrně teplomilnější dřevina, ale jedna paní z vesnice nám tady už potvrdila, že to má na zahradě a úplně v pohodě jí to roste. A takový druhý kvíz nebo chyták, jestli někdo pozná, co je tohle. Vypadá to jako malý jablíčka, ale vlastně jabloň to vůbec není. Tak to je jeřáb oskeruše, vlastně taky původní dřevina. Jo, možná někdo z nás spíš jako oskeruši, nebo oskerušovici, což je vlastně pálenka, která se z toho dělá. A marmelády. Ne, v pořádku. To je vlastně jediná nevýhoda toho je, že to má jakoby tvorbu těch plodů výraznější jednou za pár jako let, ale když už to plodí, tak to opravdu stojí za to. A jenom takový tip, kdybyste to někdy třeba viděli v arboretu a leželo to na zemi, tak může se vám stát, že když do toho kousnete, tak to bude opravdu jako hnusný a to je právě proto, že tam jsou nějaké látky, které je potřeba procesem nějakého hnítí na zemi vlastně rozložit a až potom je to dobrý. Takže oni ty plody se musí nechat trošku nahnít vlastně a pak až jsou dobrý. Pak tady máme ukázku nějakých teda jehličnatých dřevin, například borovici Cloutaureovu ze Severní Ameriky, která je teda hlavně význačná svýma opravdu obrovskýma šiškama, máme je tam pak na dalším slajdu. Můžou mít až 4 kg na váhu. Jednu dobu se dokonce zvažovalo, že by se vysadili jako v českých lesích, protože poskytují poměrně dobrý dřevo, ale zabíjelo by na to tady houbaře, takže to jsem si přesně říkal. Bohužel se od toho opustilo. I v některých arboretech, dokonce když už je ten strom větší, tak je jako oplocený, aby pod to lidi nechodili, protože by to mohlo být nebezpečný. Dále je tady blahočet chilský, teda z Jižní Ameriky původem, taky opravdu takový výstřední strom, on je řazený mezi jehličnatý, ale vlastně nemá jehlice, a jenom takový trojúhelníčky, které do sebe pasujou, taky nedá se to vlastně nikde v krajině moc potkat, jenom sem tam to má někdo na zahradě nebo právě v těch arboretech. Dále je tady sekvojovec obrovský, původem ze Severní Ameriky, konkrétně z Kalifornie. V současnosti je to vlastně nejmohutnější žijící strom, možná někdo zná generála Shermana. To je vlastně strom, který se odhaduje, váha jeho nadzemní části okolo 2000 tun, takže je to opravdu jako zajímavý gigant. V Čechách rostou poměrně hezky, v ideálních podmínkách udělají i metrový přírůst za rok, takže my známe nějaký 50letý, který už jsou jako poměrně mohutný. Představa nějakého 150letého stromu, tak to je opravdu jako dominanta široko daleko. Tady máme na ukázku teda ty šišky, když si člověk teda představí, že vlastně vzdálenost mezi těma přeslenama je třeba 30-40 cm, tak oni ty šišky jsou jako fakt mohutný, ještě jsou hrozně pichlavý, zalitý smůlou, takže to je taková divoká kombinace. A tady jsou teda větve vlastně, nebo jehlice toho blahočetu. Dostáváme se k oboře, to je teda, jak jsem říkal, ta hnědá část. Tady je naplánovaná budova pro nějaké krmení, potřebná teda pro to zázemí. Můžete si všimnout, že do té obory jsme nenavrhli moc dřevin, je to teda vlastně kvůli tomu, že těm zvířatům vlastně vyhovuje spíš taková otevřená pastva sem tam s nějakým stromem, který poskytuje stín. Jako stromy jsme navíc navrhli teda jedince, kteří svojí tvorbou semen ještě zvyšují tu úrodnost nebo úživnost pro tu zvěř.
typicky teda duby, ty jsou tady vlastně i ty původní giganti, kteří tvorbou žaludů přirozeně zvyšují tu uživnost. Dále je tady kaštanovník sepí, který produkuje zase jedlé kaštany, někdo to možná znáte z nějakých obchodů, to tam mají třeba v přepravkách. No a dále teda vlastně, aby tady byla spojení mezi reprezentativní částí a tím arboretem, tak vlastně je tady naplánovaný přechod přes takovou vyvýšenou lávku, kdy vlastně by se chodilo nad úrovni terénu, možná to znáte z nějakých zoologických zahrad a tak. Dále tady jsou teda chatičky pro ubytované, ty jsou od zemědělského závodu odděleny pásem dělící zeleně, to samé mezi sebou. A vlastně je ta představa toho, že výhled z těch chatiček by byl takhle tímto směrem, měly by nějakou část své vlastní zahrádky, potom by byl teda vlastně pohled na tu otevřenou oboru, kde by se proháněly zvířata a až vlastně postupně v nějaké větší vzdálenosti by se to uzavíralo tím arboretem, takže ten výhled přímo vlastně z těch ubytovacích prostor by byl velmi, velmi povedený. Tady teda vede ještě ta žlutá cyklostezka, jak jsem o ní mluvil na začátku, takže je tady i navržená výstavba kiosku, který by teda sloužil jak pro potřeby areálu, tak třeba v sezóně právě pro projíždějící cyklisty. Dostáváme se do jižní části, která teda navazuje na to arboretum. Zase tady máme nějaké chatičky pro ubytované, celé to vlastně cestami napojeno na tu síť, kvůli logistice a tak dále. Jedna cesta tady vede i ke včelínu, který jsme navrhli. Tady je ukázka takového modernějšího včelínu, mně osobně se to velmi líbí. Je to v podstatě zároveň ubikace, je taková garzonka, je tam postel, toaleta, kuchyňka, ale skrze vlastně prosklenou stěnu můžete přímo pozorovat to včelstvo, jak tam tvoří ten med a jak operuje na těch plástvích. U toho jsme teda navrhli zase nějaké záhony, kde by byly rostliny přímo vhodné pro tu včelí pastvu, ideální druhy pro včely. Poté někde v těchto místech jsou sádky, ze kterých vlastně vede koryto nebo potok do rybníka, které je v současné době přímé a poměrně zarostlé, takže jsme zase navrhli revitalizaci toho toku s klikacením, popřípadě nějakou tvorbu vlastně retenčních kaskádových rybníků pro nějaké zadržování vody v krajině a celkové zvýšení biodiverzity. Dále tady máme teda pruh dělící zeleně, který má dvojí efekt, jednak protože tady už jsou louky a pole, tak aby se zamezilo nějakému šíření chemie a zároveň vlastně pohled z louky tímto směrem, tak tam je tak jako kopec těch luk a polí, ale zatím už je vlastně výhled do volné krajiny a kopce, takže kdyby se tím dělícím pásem povedlo zastínit ty louky a pole, tak tam bude jenom výhled vlastně do té volné krajiny, což je vlastně žádoucí při tvorbě takových prostorů. Dostáváme se pomalu do konce, máme tady teda nějaké ukázky těch ubytovacích prostor. Úplně bohatě by stačily nějaké jednoduché dřevostavby, například v kombinaci se zelenou střechou, prosklenou jednou stěnou, která by teda jednak poskytovala ten výhled na tu oboru a zároveň by tam bylo i více přirozeného světla, což je taky žádoucí. Potom tady máme teda ukázku zase toho kiosku, který by sloužil jak pro potřeby areálu, tak i cyklistů. Zvažuje se i výstavba mola na tom rybníku, ať už pro účely nějaké relaxace, meditace, jógy, popřípadě rybářství. Dále by tady mohla být i lodička pro nějaké plavby a tak. No a to je pomalu konec, pak je tady jeden slide.